Tak čus lidi, vítáme vás u dalšího nového videa tady s Terkou po snad po 3 měsících, ale to nevadí, jsme tady zpět. No a o čem bude dnešní video spočívat? Kdo by spíš? Máme tady zase, jo, tady kartičky a máme 10 otázek. Takže jdeme se na to vrhnout. Kdo by se stal profesionálním sportovcem? Já si myslím, že asi jednoznačně já, tak Karla moc není sportovní typ. Já nejsem na ten sport. No, to je vidět, nevadí, příště někdy. Tak nikoho nic nebaví, že jo? Kdo by spíš šel za školu? Spíš já. Nik. Já jsem to tak měl tak upí a pak tady tak dopadlo. Já bych za školu nikdy ne. Kdo by usnul v hodině? Já jsem spal na praxi furt. Nik, jasné. Takže ne, takže ne. Já bych neušla ve škole, bych musela mít dobrou polohu. Já ti ukážu svou polohu. Kdo by snědl 3 kebaby za sebou? Jako... Já myslím, že oba, jako... Jako já jsem taková hovado, taková hovatko. Jako já bych dala tak možná 2, ale 3 asi ne, takže spíš ne. Spíš asi já bych to fiknul. Kdo by spíš se vyval v blátě? Asi já. Klidně já. Já jsem takový risky zisk a já jsem taky crazy man. Já jsem tam menší skončila v blátě, takže mi to jedno. A nebo to hnoj? Ne, to bylo bláto. Ještě s kamarádkou s Petrou. Kdo by spíš dal peníze bezdomovci? Jako já jsem štědrý, jako já si myslím, že Terka. Oba, jako oba, jo? Jo, oba. Jako já si myslím, že já jsem hodný, ale jako... Ale tím hodným bezdomovcům. Přesně. Ale někteří bezdomovci si za to můžou úplně sami. Tak jasně. Tak jako nikdy nevíš, že se ocitneš na ulici. Každý. No, takže. Kdo by spíš řekl rychlej těžký jazyk kolem? Já si myslím, že já ne, protože mám problém s re. Takže já si myslím, že Terka. No, já bych to vůbec nedala, takže ty by si dala jiný, ty by si dala jiný jazyk kolem. Já když bych se vykoptala, tak... O, že? No, známe. Kdo by radši šel na večeři se Zemanem? Vůbec taky píčus. Jsme se aspoň něčem zhodli. No, já si myslím, že ne. Já jsem bych nešel. No. Kdo by spíš našel dřív holku nebo kluka? Ale záleží v jakém stylu, jako najít holku nebo kluka. Jako bych měl najít tebe nebo jako nějakou jinou holku. To nechápu, já tu otázku nebudem na ně odpovídat. Já bych zapl Google mapy a ty tagy, co jsou od Apple, bych to nahal s někou debatovou a myslím, že to já. A já mám lepší orientační smysl, si myslím, že já. Dobré, ale jakoby to je možná myšleno, jako kdybychom se rozešli, ne, podle mě. Vždycky já. Jo, kdo by si našel dřív holku nebo kluka, chápeš? Takže jakoby po rozchodu, kdo by si dřív našel. Tak. Já ne. Úlet. Ty budeš to ještě trochu úlet. Kdo spíš zapomene na domácí úkol? Nek. Já jsem vždycky měla všechno. Já si myslím si, že já, ale já jsem úkol už nedostal, tak 7 let naposled na základce. Tak já už taky nedostal úkoly. No, tak si myslím, pokud se vám tohleto video líbilo, to zanechte like. Možná, že se uvidíme s jiným hostem. A my se zdravíme. Čus a pozdraví mámu. Thank you.